Ahoj všichni, dneska jsme tady proto, aby jsme vylosovali a odměnili výherce naší soutěže Namalujte jeseníky. Jsme v České vsi na obecním úřadě. Je tady se mnou Petr Mudra, starosta České vsi a zástupce mikroregionu Jeseníky, který mi pomůže vylosovat 20 dětí. Původně bylo myšleno, že odměníme 3 děti, ale máme spoustu skvělých partnerů v jesenických návratech, které nám poslali všechny tyto ceny a proto odměníme těch dětí 20. Můžeme začít. Takže prvním vylosovaným nebo první vylosovanou je Tereza Sotková, 6 let, z Ošanovy Marín. Druhou vylosovanou opět slečna Nika Kozáková, 6 let, opět z Ošanovy Marín. Třetí šťastné dítě bude Nela Švrčková, ZŠ Pohádka Zábřeh. Charvátová Nela, 5. a 6. třída Přerov. Pátý šťastlivec, nebo opět děvče, Lucie Chocholatá, 7 let, Horní Město. Lenka Navrátilová, 6. B, ZŠ Jeseník. Sedmička. Duke Wind Ni, ZŠ Jeseník, 9. A. Doufám, že jsem to přečetl dobře, když tak se omlouvám. Mikuláš Kostka, 7 let, Horní Město. Za 9. Marie Nováčková, školní družina při základní škole Novoměstská, Brno, Řečkovice. Sítka. Helena Sedláková, 5 let, MŠ Žešov. Začínáme druhou desítku, takže 11. Je Miroslava Nohelová, školní družina při základní škole Novoměstská, opět Brno, Řečkovice. 12. Jan Košťálek a opět školní družina Brno Řečkovice. Jiná účast. Albert Závodný, 6 let, ze Šenovy Marín. 14. Hinek Šon, 6 let, ze Šenovy Marín. Julinka Dokoupilová, opět Nový Marín, 6 let. Eliška Janečková, 7 let, ze Šejana Železného Prostějov. Honzík Vendolský, 7 let, Prostějov. Teď přišla ta chvíle, kdy vylosujeme poslední 3 účastníky soutěže, kteří od nás dostanou navíc ještě rodinnou vstupenku na státní zámek Velké Losiny a rodinnou vstupenku do Fauna parku v Lipové. Tak, prosím. Tak, a šťastným výhercem je Jonáš Werner, 4 roky, Šumperk. Dalším výhercem Václav Marek, 7 let, město Albrechtice. Poslední, nevzal jsem nikoho teď. Adela Minaríková, 8 let, Horní Město. Tak my všem dětem moc gratulujeme, ceny dost. Určitě se vám ozveme, pošleme a hlavně děkujeme za obrovskou účast, která nám udělala velkou radost.